V dnešní lekci se seznámíme s digitálními fotoaparáty a jejich hlavními částmi. Na začátku si ukážeme ještě starší analogové fotoaparáty se záznamem na film, protože to byly právě tyto přístroje, které v minulých letech a v minulých desetiletích pomáhaly zaznamenat dění tohoto světa na filmy. V ukázce budou tři analogové fotoaparáty. První z nich je středoformátový přístroj z 50. let 20. století na svitkový film. Druhou ukázku tvoří jednooká zrcadlovka na kinofilm z konce 70. let 20. století. A poslední ukázkou je předchůdce kompaktu na kinofilm z 80. let 20. století. Do ukázek jsem nezahrnul fotoaparáty pro instantní fotografii známou pod obchodní značkou Polaroid. Analogové fotoaparáty se skládají z těchto částí. Objektiv, zaostřovací mechanismus, nastavení mechanismu závěrky, nastavení clony a hledáček. U jednooké kinofilmové zrcadlovky si všimneme nejprve objektivu, dále si všimneme v horní části přístroje ukrytého pentagonálního hranolu. Nyní je dobře patrný ostřící mechanismu se stupnicí vyjadřující vzdálenost od fotografovaného předmětu. Na této stupnici jsou obou straně od červené čárky vyznačené hodnoty clon, což je důležité pro stanovení hloubky ostrosti. K tomu se dostaneme ještě v závěru dnešní lekce. Clonovým kroužkem nastavujeme aktuální clonu a je to právě to číslo, které je nastavené proti červené rysce. Protože se jedná o přístroj na kinofilm, musíme si všimnout i mechanického převíjecího zařízení s počítáním obrázků. Ve výstupku na horní části fotoaparátu před sáňkami na blesk je skrytý pentagonální hranol, důležitá část optické soustavy. A toto je pohled do hledáčku jednooké zrcadlovky. U tohoto kompaktu na kinofilm si všimneme nejprve objektivu a potom ještě ručního nastavení clony a ručního nastavení vzdálenosti od fotografovaného předmětu. V průhledovém hledáčku zde již byla diodová indikace správného osvětlení scény. A protože se jedná o přístroj na kinofilm, opět si všimneme mechanického převíjecího zařízení. Záznamovým médiem u analogového fotoaparátu byl nejčastěji černobílý negativní film. Ten uvidíte i na následující ukázce. Možná, že ještě někde v rodinných albech naleznete i pozitivní film, barevný, ten se nazýval diapozitiv. Z digitálních přístrojů si v této ukázce předvedeme tři digitální kompakty, dva z produkce firmy Olympus a jeden z produkce firmy Samsung. Digitální zrcadlovku jednookou jsem do této ukázky nezahrnoval. U digitálního kompaktu si všimneme nejprve objektivu, zoomovacího kroužku ze spouští uprostřed a integrovaného poměrně výkonného blesku. Na bočním pohledu je patrná krytka USB konektoru. Na zadní části přístroje je potom patrný křížový volič. A také displej, u toho je třeba podotknout, že je třeba vybírat přístroj s maximálním možným displejem. U tohoto přístroje si všimneme, že průměr objektivu je výrazně větší než průměr objektivu u předchozího modelu. Zoomovací kroužek se spouští uprostřed je ve stejné poloze jako u předchozího modelu. Na horní části přístroje se nachází sáňky s krytem a zámkem, které umožňují nasadit buď externí blesk nebo externí digitální hledáček. Nyní uvidíme přepínač neboli volič režimu, dále potom kontrolní volič a pak ještě uvidíme spoušť uprostřed zoomovacího kroužku. V horní části přístroje lze vysunout malý pomocný blesk.
Na zadní části přístroje postupně uvidíme křížový volič, volbu přehrávání snímků nebo videosekvencí a volbu menu. Sáňky s krytem v horní části přístroje slouží pro připojení externího blesku nebo elektronického hledáčku. Při nasazení externího blesku postupně uvidíme jeho uzamknutí na sáňkách a potom čelní pohled na blesk se zdůrazněním výklopného reflektoru. Nyní postupně uvidíme na boku přístroje krytku, multikonektoru a HDMI konektoru. Multikonektor slouží pro připojení nabíječky nebo pro propojení přístroje s počítačem. Na zadní části je tlačítko s červenou tečkou, které slouží k okamžitému záznamu videosekvence. V detailu vidíme volič režimu. Právě je nastavený poloautomatický režim s možností ruční úpravy. U posledního představovaného kompaktu z produkce firmy Samsung uvidíme postupně objektiv, integrovaný blesk a také upozornění možnosti předávání snímků do bezdrátové sítě. Při pohledu zhora postupně uvidíme zoomovací kroužek se spouští uprostřed a vysunutý objektiv. Na spodní části přístroje po uvolnění krytky nalezneme umístění akumulátoru a paměťové karty. Akumulátor před vysunutím musíme odjistit. Na čele objektivu si všimneme rozsahu ohniskových vzdáleností a k nim vztažených světelností. Vpravo od displeje je křížový volič, tlačítko volby menu a tlačítko pro připojení k bezdrátové síti. Obrazová data se nejprve ukládají do interní paměti a z ní se automaticky přesunují do paměťové karty. My si ukážeme SD mikrokartu o kapacitě 16 GB s adaptérem. Třída paměťové karty udává rychlost zápisu dat. Výhodná je čtečka paměťových karet připojovaná přes USB port. Postupně si všimněte vkládání SD mikrokarty a potom SD mikrokarty v adaptéru. Nyní si vysvětlíme několik základních pojmů, které se týkají objektivů. Úhel záběru určuje velikost zabírané scény. Pro normální objektiv je hodnota úhlu záběru 50 stupňů. Širokouhlý objektiv má úhel záběru větší než 50 stupňů. Širokouhlým objektivem jsou vybaveny všechny kompakty. Objektiv s extrémním úhlem záběru se nazývá rybí oko. Tento efekt objektivu můžeme vybrat v menu v uměleckých filtrech. O světelnosti vyznačené na objektivu můžeme v krátkosti říci, že čím je číslo nižší, tím lepší budou výsledky ve špatných světelných podmínkách. Hloubka ostrosti představuje délkový rozsah, ve kterém bude fotografovaný předmět zobrazen ostře. Závisí na ohniskové vzdálenosti objektivu. U digitálních kompaktů je ohnisková vzdálenost malá a proto je velká hloubka ostrosti. Toto oceníme u makrofotografií. Hloubka ostrosti je také závislá na cloně. Zapamatujeme si, čím větší číslo clony, tím větší hloubka ostrosti.
Velmi názorně je vidět hloubka ostrosti k závislosti na clonině na této ukázce. Všimněte si rozsahu ostrosti zvýrazněného modrými šipkami.